Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama účastníků lyžařského kurzu na odlehlé horské chatě. Psychologický příběh z prostředí koncentračního tábora. Nebo komedii o venkovském krejčíkovi s Vlastou Burianem. Vlčí bouda, boxer a smrť, nebo hrdina jedné noci. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.